Jmenuji se Lenka Polášková a v RP Klinik pracuji na pozici vedoucí zubní lékařky. A zubní lékařství jsem se rozhodla vystudovat v Praze a v Praze jsem se rozhodla i po promoci zůstat, ačkoliv původně pocházím z Jižní Moravy, což pacienti často po prvních pár větách poznají sami. Ze stomatologie mě nejvíc baví komplexní estetické rekonstrukce chrupu, asi hlavně proto, že je to smíšení medicíny s tou estetikou. K zánětu uvnitř zubu dochází nejčastěji z důvodu rozsáhlého zubního kazu. Takový zubní zánět se nejčastěji projevuje prudkými ostrými bolestmi, typickými v noci. A z důvodu nevratných patologických změn při takovém zánětu je nezbytné ošetření zubních kanálků, takzvané endodontické ošetření zubu. V případě, že nedojde k vhodné léčbě zánětu zubní dřeně, zánět přejde v chronický a infekce se dostává skrz zubní kanálek až do kosti a může způsobit akutní nebo chronický zánět kosti v místě hrotu zubu. A takový zánět samozřejmě velmi ovlivňuje imunitní systém, zatěžuje ho a v případě výraznějšího oslabení imunitního systému může způsobit akutní vzplanutí takového zánětu a právě vytvoření váčku u zubu, vlastně bouličky plné hnisu. Taková boulička samozřejmě pacientovi způsobuje silné úporné bolesti a to nebezpečí tohoto zánětu je také v tom, že může způsobit různé komplikace při jiných zákrocích, jako jsou třeba ortopedické nebo kardiochirurgické zákroky. Léčba zánětů, ať už zubní dřeně, anebo kosti v oblasti hrotu zubu, je endodontické ošetření, což znamená vydezinfikování rozšíření systému kořenových kanálků. A vzhledem k tomu, že kořenové kanálky mají často rozměry v desítkách milimetrů a i anatomický vzhled a uspořádání těchto kořenových kanálků je tak specifický, že takové ošetření požaduje opravdu vysokou pečlivost, trpělivost, a je určitě vhodné použití různých zvětšovacích pomůcek, což u nás na klinice zajišťujeme použitím optického mikroskopu. Takové ošetření výrazně zvyšuje úspěšnost celého ošetření. Kvalitně ošetřené endodontické zuby s následně kvalitně zhotovenou korunkou mají stejnou prognózu jako zdravé zuby. Při endodontickém ošetření samozřejmě používáme lokální anestezii, takže určitě není třeba bát se nějakých velkých bolestí při zákroku.